S Michalou Musialovou už je v boxech, čekáme na dvojici Fils de l'Air a South Captiva. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu. Cena Chuchla Areny Praha, handicap druhé kategorie na 1400 metrů, startován Rabbit Bread a Creature. Nejrychleji po startu na nohou, dopředu jde také Opinion Maker, takže po prvních 200 metrech je to Rabbit Bread před South Captivou Opinion Makerem a na čtvrté pozici Coltinem. Mezitím už se aktéři dostávají na konec protilehlé roviny a nabíhají do Lahovického oblouku. V čele dostihu nakonec se startovním číslem 13 South Captiva s Jiřím Chaloupkou v sedle. Na druhé pozici za ní potom Rabbit Bread, třetí je tam aktuálně na bariéře Opinion Maker, vedle něj se posunul Molly Massimo, tam je to hodně zhuštěné v tom druhém sledu, za nimi pak Seasony a Coltin s Hasdemrou. Koně točí do finiše, posledních 600 metrů v čele dostihu na bariéře červený dres stáje Gestit Weiserwiesen, tedy South Captiva, na druhé pozici za ní Rabbit Bread, dále po šířce dráhy roztažení Coltin, Molly Massimo, Opinion Maker, Seasony, Fils de l'Air a také Chop Chop, za nimi pak Hasdemra na bariéře Cathy Ames, posledních 300 metrů do cíle. South Captiva stále v čele, ale středem dráhy se začínají prosazovat Seasony, ale u bariéry druhou stopou je Rabbit Bread. Posledních 50 metrů do cíle. Coltin, Seasony, za nimi Opinion Maker a na bariéře Rabbit Bread. Kdo to bude? Coltin má převahu. Coltin vítězí, Seasony anebo Rabbit Bread na druhém místě. Čtvrtý Opinion Maker a pátá zřejmě South Captiva. Byl to velmi dramatický a na některých umístěných pořadích těsný doběh, každopádně zatím neoficiálně by vítězem dnešního třetího dostihu ceny Chuchla Areny Praha měl být kůň číslo 5 Coltin, kterého vedl jockey Jiří Palík.